Do dnešního zápasu vstupujeme s tím, že to bude derby s Havlíčkovým Brodem. První zápas jsme v Brodě prohráli 3-2, takže samozřejmě jdeme do toho zápasu s pokorou, ale chceme na soupeře vyvinout určitý tlak, aktivně napadat, nutit do chybám, nutit náš styl hry a pokusit se proměnit nějaké šance. A doufám, že to dobře dopadne a budeme bodovat naplno, protože říkám, je to zápas o 6 bodů, máme 19, Brod 15, takže 3 body budou hrozně důležitý.
Tak dneska to byl pro nás odbojovaný výkon. Hráli jsme výborně odzadu i dopředu. Mně se hrálo osobně dobře, kluci mě pomáhali, golman nás podržel a byla to vidět ta týmová práce prostě. Moje góly, no zase mě pomohli spoluhráči. Jeden gól výborně mě nahrál Tomáš Havránek. Já už jsem neměl zase tak lehkou práci to zakončit, ale tak zase povedlo se to. A při tom druhém gólu to zase kluci mi výborně nahráli a vlastně jak to tam spadlo.